Ahoj, já jsem Maky a vítám. Dneska se u Dobrožit družňáku s Vendou. Maky se nějak zamotala, dobrý den. Mně to přijde, že každý video se zamotávám, hrozný. Jako jo. Jo, jinak pro začátek, tady jsem se teďka koukala na questy, a jinak udělali jsme teda konečnou tuhletu lineu, vlastně tady bylo zase takový věc, takový nezáživný. Jinak u mě bude taková ta jednoduchá, samozřejmě kraftící pohoda. Jo, já jsem to tak jako nějak chtěl dodělat z toho důvodu, že jsem si stejně myslel, že ta lajna stejně nikam nepovede, že nás to nikam jako ani nedotáhne, a bylo to v podstatě to, co jsme tam jako dělali, tak to byly jenom věci tady k tomuhle tomu grid poweru, jestli si Maky pamatuješ tady tohleto, jak jsme tady dělali, koukej. Aha. Tak to bylo v podstatě jenom tady k tomuhle tomu, ale dal jo, jsem to. Jo, vlastně ta růžová, ten růžový lapis. Já jsem to dal jenom do čestek, takže prostě jako, ani si to používat nebudem, takže je to k ničemu. Jasně, já jinak koukám. Juj. Zombík. Jinak koukám, že už Venda mi hezky dělá poťáky. Mi hezky už popsal ty, co kdo dělá, ano, co dělá. Popsal jsem to všechno. A super. A, dobrý, už je po něm. Vem si ten pytel a já jinak tady mám rozdělaný questík teda ketchup, to se dělá v tomhletom. Jo, to máme vlastně tady, ty jsi mi dal tu. No. To se dělá tady nahoře, jak jsme vlastně jednou dělali takovou tu kraftící z kuchyní. Jo, jo, jo. Tak, mám to všechno? Jo, mám. Máš kečup, máš rajčata? Radši se ptám, ale rovnou to tady nechám i. Jo, hoď to tam, a když nevím, jestli potřebujeme nějakou, nepotřebujeme nic, tak uděláš pohoda, kečup? Pohoda, já jich potřebuju 10. 10 kečupů? Jo, sice nechápu, k čemu mi to bude, ale vezmu si questík, že? Jednoduše můžeš ten ketchup Maky potom používat na zapečený těstoviny. Jo. Maky hrozně ráda. Dobře. Já si tady nechám nějaký to jídlo, tohle tady třeba taky nechám. Jinak, Vendo, pak tě zavedu nahoru, ale ještě tam nechoď. Ještě jdeme udělat ještě pro questík. Jo, koukala jsem, že Venda si vlastně už zase nechal virus draka. Jo, trošku jsem ho nechal. Takže má větší. Máme ho v podstatě úplně skoro stejný, asi jenom o 10 srdíček, protože tam už to potom jde enormně, jakoby, takže je to v podstatě skoro stejný. Ok, jinak tady, když se podíváš na kvestíky, tak je tam taková ta modrá, taková koulička. Koulička? Druhý slovo je Eloy, to první číslo nebudu, protože bych to ani neřekla. Eloy. A já jsem se tady lámala strašně hlavou a ještě před videem a já jsem absolutně nevěděla, jak mám dát ten diamant do levý strany, protože tam máš nějaké redstone, či jak to máš napojený na tom. Ha, přišla jsem na to. Vidíte, mám tam diamant, prostě když to odpojíte a máte to vlastně celý prázdný, když tam není vůbec žádný redstone, tak tam dáte jenom tyhle ty kompresované diamanty a naplní se vám to a dáte tam tohle. To jsme dělali, tohleto malinký jsme vlastně už dělali v nějakým dílu předem. Nevím, k něčemu jsme to taky používali už, takže jsem na šestí našla jenom jeden, na šestí potřebuju jenom jeden. Hej, ty jsi mi to čorknul. Potvora. Hej, ale to je hustý, to jsem a dostali ani jsme vejce. Jo, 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 jo. To potom můžeme teda dát k těm slepicím, ne? Jo. Tak to jo, je jdem to dát k slepicím. Dobře, dáme to slepicím. No, ty to tam dáš, protože já nemám místo. Počkej, a já to ale vejce nemám u sebe. Dík za večko měla v ruce. No, ale to je moje vejce. No ale to moje, já nemám ani místo, já jsem to ještě ani nezbíral. Já, ty jsi ještě nesebral, už jsem se lekla. Ne. Srdžo tam. Jo, jsi se malý kuřátko. Jaj. No, já jsem myslel, že bude něco jinýho, než jenom takovýhle prostě kuře. Ale uvidíš, co ti pak z toho doprčit, blbej vocas. Blbej chtěla vocas zdrhnout. Jinak Maky, mám pro tebe takovou jednu věc, co jsem taky kraftil. No tak, a kde seš? Za tebou. Jo, jinak lidi, tady furt na tý střeše, furt toho papouška, tak jo, odce to nevidím, furt toho papouška tam máme, všiml sis? Uká, a jo. Furt tam toho papouška máme. Ten papouch asi chce za náma, nebo asi já nevím. Asi se mu nechce nikam. teďka jsem taky dostal strenčku, nevím proč. Já je dostávám právě vždycky, teďka jsem dostala weakness. Ale já jenom, když jsem kolem nich prošel. Já taky jenom, když jsem u těch draků. No, no tak jo, ale povídej, co jsi chtěl. Já jsem tam vykraftil něco, já jsem ti to chtěl darovat, víš, takový jako dárek. Co to je? To je drill, to je v podstatě jako pickaxe a ta lopata do jednoho. A je to, používá to v podstatě redstone. Jo, takže aha. V podstatě, když ty budeš jako takhle to ničit. Jo, ty jsi ji rovnou nabil. Tak, no, já jsem to rovnou nabil. Když to budeš ničit,
tak v podstatě to bude využívat jakoby redstone power. Koukám, v podstatě, jednou jsem vykopala, vzala si to stovku. A v podstatě mám takovej dojem, že by se to potom mělo nějak nabíjet, tady prostě jedno z toho, tady prostě jako nabíjí se baterky, tak jakoby v podstatě, když to použiješ, zkus to, kde seš, jo, hoď to tam do toho, nabije se to? Jo. No, vidíš. Krás. Tak já napadá, jsem viděl, že jsem se to dělal v tomhle tom, nebo v něčem jiným, ale jo, bylo to tady v tomhle tom. Protože jak jsem to právě potom popisoval, že jo. Nabíj to baterky! Jo, super. Já jinak ještě tady pak nějaký ty skla jsem tady začala dělat. Teďka si nejsem... Jo, to byl si tady nějaký questík, že jako hardened... V tomhle tomto, jo. A ne, já potřebuju... Tři? Prčic! tři a pulveraj se sdělá, počkejte. Potřebuju, myslím, že obsidian dám, jo, dám do tohle toho, tohle, takže potřebuju obsidian. Bendo, obsidian. Obsidian, já nevím, jestli máme. Já vím, že ho máme. Jo, tak. Ale nevím, jaký, vím, ne. Dobře. tak ještě udělám ten poslední, aby měl krásný questík a pak se půjdeš hezky podívat nahoru. Se mnou. Se začínám bát. Mám nebo tam nové si jako, intimčo. Co tam ne, jako sakra bude? Sem to chci dát. Mám tam menší intimčo nový, víš. Pro jo. Tebe připravené. Až tak. No jasný. Jinak tam lidi jsem začala trošku rozšiřovat místo, že bych možná tohleto zvětšila nebo upravila, ale ještě nevím. Takže kdybyste měli nějaký nápady, stačí určitě napsat. Že mě zatím nic nenapadá. Jo, jak ty vlastně uděláš potom ten questík teďko s tím hardened glassem, tak... Řekni mi, že já potřebuju tři. No, až uděláš ten questík, tak já no. Automaticky se, by se nám měl udělat i ten questík na ten slack, to je to nad tím úplně, protože teďko jsem si ho vzal z inventáře. Ale proč nechce dělat, když tam je všechno? Ale já nevím, co tam děje, ukaž to. Ještě všechno zase hunger. Já nevím, já nechám, joha, já potřebuji 8, dement. Tak jo lidi, já jsem dement, teďka přiznávám, já potřebuji 8 a ne 4. Víte to, já jsem si z toho nevšiml. Nevadí vůbec. Hele, stává se, jo. Jo. Kdo by chtěl, nebo kdo by myslel, že toho potřebuješ prostě tolik? No, to já ne. Ticho, jo, já jsem chtěla říct, že už řekneš něco ve stylu. Měla jsi to tam napsaný. Ne. tak chvilku počkám, už to budu mít. A Vendo, máš ještě pak něco hezky připraveného? No koukám, nebo že zajímalo už... by tě ještě něco? Já už se rovnou koukám na další crafting jo. Toho copper tanku, který je v no. Podstatě úplně jednoduchý. Tam stačí jenom ty tři hardened glassy, které teďkom tady děláš. Plus aha. Dalších 9 normálních. Glásu, normální. A nějaký glásy máš nahoře, máš no, v česce. No jasně. A pak už jenom dát koprový pláty. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Krása. Mám jich 5. 13 koprových plátů. Dobře, kde tady, jsem to tady já? Tady jich mám 9. A ty máš u sebe nějaký koprový nebo ne? Hele, ty máš nějaký slack, nebo to jsem dělala? Jo, já jo. Jsem ti to říkal, že ho mám. Že a jsem jo. Ho vzal právě, že aby jsme to už měli. Ha? Já ho mám ale u sebe, ty jsi mi hodil. Ne, já ho měl u sebe. Aha, tak já mám taky, tak jsem se dostala k questu. Ježišmarja. Hele, to pitogro, to se tam teďka něco zeleného otevřelo, tak to by se mohli taky udělat. To není nic tak v podstatě jo, to vypadá jako celkem jednoduchá věc. Jo, ještě copper tank. Jo, a maky, jo, kde, já jdu udělat pláty rychle. A jo, už to vidím. Dej mi no, prosím tě ty tři skla a já udělám teda ten tank, to sklo. Koukala no. Jsem na to. Máš jich 5. Jsem hodná na tebe. Hele, a knihovny. My jsme lidi mohli... Taky ne, vem si Goldstone. Ty jsi potvora, nemůžeš to uklízat. Ne. Jsme říkali v minulém díle, nebo jsme kecali, teďka nevím, jestli to tam bylo, že bychom si mohli konečně někdy udělat i enchantovací nějakou... Místnost. Místnost, ale... Ale... Musela bych tady vykopat další místnost. Chápeme se. Víc práce navíc. jo. Maky se to nechce. Ano, protože tady dělám jenom něco já. Ale ne, ne. No, no. Dal no, jsem ti tam ironový pláty, co jsme udělali. Jo, já tady koukám, jestli... Já tady... pracuju jako tady. Zadarmo. Dobře. Když myslíš... Já to vím. No, to určitě.
Počkat, jak se teďka dělá? Já chci udělat ten zelený prášek a tohle to se dělá. Tam byly dva soudasty. To potřebuju tu mističku, ale zase nevím, kam jsem jí. Jo, mám jí. Jo, tam máš, Maky, byly tam dva soudasty, co tak vím. A jo, počkej, já jdu dělat ten copper tank teda. No, já potřebuju dva sůl a to mám. Tak, sem. Je, tohle chci dva. A já jdu pro sklo, normální. Říkám, že jsem to dávala to. U písku, tudu. Ne? Celkem mě zajímá, k čemu to je. Vypadá to jedovatě. Jedovatě? A ne? Takže jako Maky. Jsi blbej. Jo. Tak. A tuhle tu konívku jsme už někde dělali. Maky, náseber to. Jo. Ty nemáš místo, co? Ne. Lidi, kdy ten Vašek si uklidí jednou ten inventář? Pokud tady bude 500 lajků, tak si ho uklidím. Ne, věřte tomu, že ne. Jo. No ok, hevčky. Máme vytvořit latex, Maky. Jak se sakra vytváří latex? Nevím, ale už ho tady mám. Do prčic. Jo. Je. Dobrý. V pohodě, mám ho. A vidím, mám slowness. Jo, a teďka koukám, že máme udělat nějaký latex processing unit, což podle mě bude nějaký stroj, který, jo, to je na dlouho. No, nějaký stroj a já ho by vidím, jo, takže to je. Myslím si, že to Maky ani craftit nebudeme, bude to na dlouho. Maky, ukážeš mi už to nahoře. Jo, tak jo, tak já mám slowness. Sekundu a můžem. A nechceš tam vylez takhle? Ne, musíš tudy. Jaj. Musíš tudy. Jdeš první? Ne, ty jdeš první. No dobře, tak. Co? No otevře se to. Co? Hustý, co? Počkej, jak se to zavírá? Takhle. Jo, takhle na roh. A už jsem tady lidi vlastně, jak jsem měli minule ten červený měsíc, tak jsem se už dělala skla všude, i tady skla a samozřejmě krásné dveře. Já už tady čekám. Jsou sexy dveře. Čekám na tebe, Maky. A máme krásný nové postele. Čekám na tebe. Krása, ne? Jo. Co hezký. Taky jako zvelebení intimča. Jenom je škoda, že tady třeba není nějaká možnost mít třeba takový ty dvojí postele, víš jo, co? Jo, bohužel ne, no. To je třeba škoda, no. A tak nevadí. Bohužel. Maky, uděláme si ještě tu Rainforest Watering Can. Jo, já někdy tuhle tu konev, tu starou bych někde měla mít. No právě, ale zkusím najít to elektrum. Někde, myslím si, že by mohla být u jídla nebo nahoře u jídla. Hele, elektrum máme stak celý. Já se kuknu sem nahoru k jídlu. Dobře, já to skvěle chci zkusit vycraftit. Já se to úplně normálně, používá se k tomu právě ten pitogro. Jo, tady nemám. A tak tam někde bude Maky, dole. Kolik máš toho pitogro? A to je co? No to je to zelený, to hnusný. Jo, 8. Aha, my potřebujeme 3 a pak potřebujeme hardened elektrum invar, no prostě nějaký ten glas, ale já nevím, jestli to bude ten, co konkrétně teda tady jsme teďko dělali. Ne, to je klasický hardened. Jak vykrátíme? Endo, já nevím, kde mám tu konev. To já taky ne. Teď jsem si připadal jako Harry Potter, taky to, ano pane. No. Dobře. Nic, neřešte to lidi. Tak, copper, pulverized sklo, copper potřebujeme. No, potřebujeme nějaký zvláštní ten glas potřebujeme. Bohužel, nemáme. Tak jak se dělám? No, právě na to koukám, že pulverized copper potřebujeme snad. Očkej, potřebujeme tu konvici nejdřív koprovou. Což zase tak těžký není. Ne, to je bronz. Máme copper pláty? Já udělám ten pulverizovaný kopr a uděláme teda koprovej glas, jo? Jo, a cože jdem dělat? Počkej, já to vyřeším, jo? Já to udělám. Dobře. Teda doufám. Ale jo, udělám to, věř mi. A cože jdeme dělat? Já dělám furt tu konvici. Jo, aha. A vždyť nemáš tam ty konvice. Ty nemáš? Ne. Aha, já myslím, to že říkám. Jo. Já potřebuju bronzový pláty. Aha. Ty máš zase nasyšlený u sebe, že jo? Ne, já mám koprový. No vždyť ty chci. Já tak, chci koprový. Tak ty jsou tam v tom, jak se vytvářejí pláty. Ježišmarja. Tak lidi, kdybyste mluvili s debilem. Pardon. A nebo spíš s dementem, to by bylo asi
udělej teda tu konev, já vyřeším ty věci okolo jinak. Takže... Jo, já ji budu pak ještě vylepšovat na jednu. Jo. No. A kde máme bronz? Takže potřebujeme jeden, jo. Kde máme bronz? No tam nahoře je, ne? Kopr, bronz, jo, už ho mám. Stak a Maki ho nevidí. Já chci kopr. Ticho. Už se rozhodni. Ačkat, jak se to dělá? Bože. No co? No, já potřebuji najít indukční smeltírnu. Tu tady myslím, že máme. Tu jsme tady dělali, že jo? No. Sawmill, komparátor. Poprvou máme. Teďka magma. Ještě. Platy, silikon, bone meal. Dobře. A teďko, Maki, doufám, že to... Hej, počkej, ono to funguje! Ono se tam něco dělá! Fakt? Pšt. Já jsem nahypovaný, jo, takže... Jo, dobře. Klidu zase. Cože jsem to chtěla? Mně. Ježiši, fur. Jak fur? Fuj. Mám to. Takže mě stačí už teďko momentálně, když... No, abys to, abys... Cože to chci? Invar pláty, jak se dělají invar pláty? Vůbec nevím. Invar ingoty, máme invar ingoty? Něco mi to říká. No mě taky právě. Jo, máme, ale super. Nemám pláty. Tak já tě vytvořím. Pojď, já se tam dojdu. Dobře. Kdyby jsme netočili, tak bych ti řekl něco z prstního. Ale lidi, neberte to vážně, my to doma říkáme furt. Ale prdelku si měla říct. Ne? Ne. Ne. Dobře. No. No tak dobře, tak co ti vlastně chybí pro tu konev? Já potřebuji pro tu druhou konev? Bone meal, 3 bone mealy potřebuju. Mám 38. Dobře. Takže... Potřebuji jenom 2. Ty děláš teďko tu hardenet? Ne, já dělám teprve tu druhou. Tu bronzovou. Ne, tu už mám. Takže hardenet. Asi jo, já nevím. Jo, já už to vidím. Silikon plus invar pláty. Raz, dva, tři, dej si to vem a dej mi pokoj. Ty mi otravuje život, ne já tobě. Cože? Ach, bože lidi. No, jak se dělá ta třetí? Tu mi dej. Já, dobře. Tady. Dej mi tu konev, já to vytvořím. Já už ji nechci. Co? Počkej, já taky nevím, jak se to dělá. Já potřebuji ty zelený blbosti, potřebuju. Joha, já tě už dám. Máš... Prázdný inventář. Ano. No, tak. Oh. A máš to aspoň uklizený. Lidi, nahoře mi už udělal čestku, kde je bordel, jo? No, tady máš konev. Tu, ale já ji nechci. Vykraftila jsi si tak ticho. Ale já ji ne. Vem si ji. Okay. No, dobře, takže tu bychom v podstatě měli takovou taky jednu questline trošku hotovou. A krom toho latexu, proč mi nedáváš, já nejdu zalejvat? Ale já taky ne. Ježíš, Maria, tak já jdu zalejvat, nech mě bej. Ale neříš si to, dej do vody, jo? Jak? No musíš si ji načepovat. Počkej, tak takhle? Nikdo nic nedělá. Aha. Jestli já budu čepovat, tak ne. To je, co to je za konev? Já nevím. Ty vole, dement. Ale ty jsi jako vytáhla tu vodu z toho. Dej tam. Dej to tam zpátky. Je tam děura. To je pěkně blbá konev. I když máš nekonečný zdroj, tak ti to vezme. Teďko přijde, že máme úplně, to vypadá teďko jak nějaký patamat všechno. No, to je jedno. Nevadí. No. Ach, boha. No, já jenom když koukám, teď už tam máme questíky, máme nějaký procesory, to asi uděláme v pozadí, protože to vůbec není takový vůbec nějak extra záživný. Ok. Takže v podstatě máme jakoby všechno, co jsme dneska chtěli udělat. To je krása, že? Jo. No, tak asi vše. Ano. To je dobrý, to je u mě, to je tak jednoduchý, když si to člověk že ho připraví. Cože? Ok, lidi, tak tady to teda ukončíme. Jo. Vždycky čekat, než Venda něco řekne, to taky hryza. Mějte se krásně, uvidíme se dalšího videa u Vendy, který bude v pondělí. Takže mějte se krásně a čus. Čus.